Tady na té dvou zelený. Zapisovat. Oddíl stolního tenisu uspořádal na sobotu 16. dubna už 36. ročník velikonočního turnaje. Předseda, kterým je už 41 let pan Oldřich Řehák, seznámil všechny hráče po 8. hodině raní s pravidly hry a obě kategorie registrovaných i neregistrovaných mohly být zahájeny. Turnaj podpořili tradičně tito sponzoři. Město Žacléř, Keramtek Žacléř, Onyx Žacléř, pan Šrol a stavební firma AK Truto. 36. ročník velikonočního turnaje. Já osobně si myslím při pohledu na sestavu hráčů, že už jejich výkon nemůže snad ani překvapit, nebo se mýlím? No, letos maličko se mýlíš, protože letos přijeli hráči z Poříčí, z Bernartic, z Polska a myslím si, že jako co se týče kvality, je tenhle ročník nejnabouchanější. Takže to znamená, že vítězem se stane? Vítěze mám dva typy, buď to Luboš Závorka, nebo náš hráč Jacek Urban. 36. ročník, jak už jsem říkala na začátku, to je slušná tradice. Ano, vždycky, když ten ročník další naběhne, tak si vzpomenu, o kolik jsem starší. Doufám, že to ode mě někdo brzy převezme, protože už přece jen ty roky přibývají. Jedním z hlavních sponzorů byla firma AK Strutnova. Jak se zástupci této firmy na turnaji hrálo? No, super zážitek a je to skvělý turnaj. Vaši tvář tu vidíme poprvé. Byl jste si už někdy na velikonočním turnaji zahrát? Letos jsem po 15 letech začal zase aktivně hrát za Žacléř a je tady super parta, je tady skvělý zázemí a je radost to tady sponzorovat. Jako předseda Lokomotivy Trutnov, co říkáte stolnímu tenisu v Žacléři? No tak zaplať pánbu, že se tady hraje a já jsem po 16 letech se vrátil a vzhledem k tomu, že máte tady v Žacléři agilního předsedu, tak mě přemluvil, abych hrál za Žacléř následující sezóny. A na velikonočním turnaji jste tady poprvé? No jsem poprvé, no já jsem 16 let teď opravdu ten ping-pong vůbec nedržel v ruce, a takže jsem rád, že jsem přijel a užívám si to. Takže po 16 letech jak se vám hrálo? No tak ještě budu hrát, ve skupině jsem dvakrát prohrál, třikrát vyhrál, takže jsem postoupil a uvidíme, co bude v další fázi. Tak ať se daří, díky. Děkuju taky. Luboši, jsi jeden z avizovaných favoritů, jak se ti dneska hrálo? Dobře, jako vždycky v Žacléři to je pohoda, hraje se tady dobře. Letos už je to 36. ročník, zúčastnil jsi se všech, pamatuješ si? Ne, to určitě ne, to jsem se nezúčastnil, ale tak těch 15-18 mám za sebou. No. A vzpomínáš na některý z těch ročníků vůbec nejvíc? Asi na ty první, kdy jsem tady začínal, to byly takový pro mě úplně něco jiného. No. Je tady v Žacléři vždycky dobrá parta, atmosféra výborná. Prostě pěkný. To je jako celek, to je zhodnocení celku, to jsme rádi, ale přesto tvůj nejlepší třeba spoluhráč? Sedláček Jirák. V finále se opravdu ujeli dva avizovaní hráči, Luboš Závorka a Jacek Urban. Pánové se zapotili, nervy panovaly na obou stranách, ale vítěz mohl být jen jeden. Tím se stal Jacek Urban s celkovými 14 body. Druhý Luboš Závorka s 8 body a se ztrátou dalších dvou bodů skončil na třetím místě Tomáš Břeň. Se stejným počtem jako Dejmut skončil. Proto. Ale bez nápovědy. Dobře teda, no, Katko. Z neregistrovaných hráčů byli třemi nejlepšími v tomto pořadí Milan Skalák, Jaroslav Osověcký a Jan Kožuch. Blahopřejeme.